of your voice. You wanna go, you wanna give it just a try, but you don't have any choice. You wanna bring it all back, but not a line with a face in the dirt. Zkrácený ty vole, oni zkrátili trať. Aha. To jsou šmejdi, to nepojedeme do Nutky. No to v pohodě, jenom mysleli rychle. Oni za náma mě nutí. Mám ukázat bakáče nebo tak? Jo, prosím, no. Musím tě. Zbavím z toho stresu, ale mě fakt pustím před sebe, jeď, jako stojí, opravdu, já tě pustím před sebe, jeď. Jdeme teď hodit mi tebe, vole, aby si viděl, jaký to je, vole. To bych ti řešil, vole. You've never been here before, but believe me, how do you went first? To mě baví tohle, to mě baví. Jak vás takhle líbí vás kluci? Super. Wanna strip it to a carcass, you believe it, deeper meaning is there. Hrozně nás pomaluje, jo, celou dobu nás strašně brzdí, mohli jsme být daleko rychlejší a už to nezvlád, už nás pouští, vole, strejda, už nás pouští, to je jasný. Díky kámo, vole, díky. You wanna get it all, you want it to the moment you not in care. You wanna bring it all back, but not a line with your face in the dirt. You've never been here before, but believe me, how do you learn the first? Ty vole, druhý kolo, vole, tady 400 kilový chlapy na palubě, vole. 911, to chtěli bude na stračky, 2 dramatický předježdí, ty vole, během 1 kilometru. Tutec, vole. A žlutý vlajky radši vyvěsili kvůli nám. Za chvíličku vidíte první bouračku. Ty jo. To nějaká prdel, vole, se bojíte a já se taky bojím. You wanna get it all, you want it to the moment you not in care. You wanna bring it all back, but not a line with your face in the dirt. You've never been here before, but believe me, how do you learn the first? So give me blood now, give me your love and your pain. Give me blood now, I wanna get there again and again and again. Mercy, baby, we got more than you ever thought we could, so just give it a shot. Jo, kluci, ty vole, my jsme přijeli McLaren, ty vole. A to čekají. No a tady to je, teďka přicházím na jedno z nejrychlejších míst na trati. Schwedenkreuz. Strašně nebezpečný místo. Tady ty auta tak jezdí 240, 260, Tady? no, tak tady, to si představí ten horizont. Pak prudký brzdy, ale jako hodně prudký. Za 3, zatáčet hodně pozdě a vyjíždíme do liští díry. Just give it a shot. You ain't looking back, baby, you were gripping to the past in a rage. You better get yourself ready for the day and I'll be turning your page. You wanna bring it all back, but not a line with a face in the dirt. Přichází asi nejrychlejší místo na sjíždění dolů, to je sjezdou Adenau. Tady zatáčel kalendář, která je strašně složitá. Má 3 Apexy? No, to je to 3 Apexová, to je fakt jako strašně složitá zatáčka. A... to budeš mít, tady vlastně, bude to hrozně klamej. Tak kde je šikana jenom. Tady máš tu 3 Apexovou.